Nový díl bude plný českých rockových hvězd. Pozvání přijali Arakain, Limetal a Premiér. To jsme my. Čeká tu na vás 10 soutěžních videoklipů, ze kterých bude 5 novinek. Ale taky soutěž plná super rockových dárků. Nenechte si ujít premiéru, a to v neděli 26. února od 8. večer tady na Harmonii. Jo. To bylo mimo tóninu. To bylo dobrý. Tak s těma klackama. Ten člověk mu musí... To bylo jo. To si myslí.